Taky z Hády. Brněnské echo. Brněnské echo začíná. Hezký den vám přeje Míša Migotová. V úterý se na Nové radnici sešla Rada města Brna, která se mimo jiné zabývala i odkupem Jalty. Je dohodnuto, že by měl ten aktuální zájemce složit do 36. nevratnou kauci ve výši 10 milionů korun. A pokud se takto stane, tak bychom dokončili tu celou transakci převyšující 100 milionů korun za celý ten objekt. My jsme pouze majetkový odbor ještě dnes požádali, aby prověřil účel toho využití toho objektu do budoucna a časový horizont, jak by se postupovali v rámci rekonstrukce, tak aby se nám nestalo teda, že nabíde někdo tento majetek a zůstane nám tady neopraven třeba dalších 20 let. Upřesnil primátor Petr Vokřál. Na programu bylo i řešení ohledně mateřské školy Kamechy. My jsme dneska schválili soutěž, kterou rada dnes vyhlásila. To podlimitní výběrové řízení. Předpokládaná cena veřejné zakázky je 74 milionů korun. Mělo by vzniknout 6 tříd v rámci mateřské školky. To znamená, maximální kapacita je nějakých 168 dětí. Součástí výstavby mateřské školky by měla být jídelna. Dále potom parkování, oplocení mateřské školy včetně hracích prvků a pískovišť. Sdělil náměstek primátora Richard Mrázek. Další potěšující zprávou je, že radní odhlasovali snížení cen tepla. Předseda představenstva tepláren Brno Petr Hladík nám snížení cen upřesnil. Cena tepla od brněnských tepláren se snižuje o 5%, protože dodáváme teplo zhruba do 90 tisíc domácností, tak každá domácnost by to v průměru měla poznat úsporu několika set korun na teple v příštím roce od roku 2017. V úterý byly zveřejněny výsledky otevřené mezinárodní urbanistické soutěže pro nové brněnské nádraží umístěné v lokalitě pod Petrovem. Soutěž byla obeslána 58 návrhy z Brna, Prahy, Evropy, Spojených států i Číny. V ostré mezinárodní konkurenci zvítězil tým Unit Architekti. Urbanista Ivan Plicka, jeden z členů odborné poroty, popsal, v čem vítězný návrh vynikal. Vítězný návrh má jednak zajímavé řešení, protože to území rozvíjí takovým způsobem, že do toho dnes vlastně prázdného, nevyužitého prostoru, který je částečně takovým brownfieldem, vlastně rozvíjí ty sousední městské čtvrti a rozvíjí ty jejich charaktery. To znamená, že to není jedna nová část města, která by tam spadla od někud z měsíce, ale je to v podstatě 5 až 6 takových autonomních kusů toho území, které jsou ale velice úzce navázány na ty sousední části města. Vy si všechny odevzdané návrhy můžete prohlédnout v Domě umění města Brna, kde budou vystaveny až do 24. července. Součástí výstavy bude také řada doprovodných akcí. Vstupné je zdarma. I další zpráva bude pozvánkou na novou výstavu. Tentokrát na hrad Špilberg. Zveme vás na výstavu Steva McCurryho, fotografa a dobrodruha, který fotil v Indii, v Číně, na Srí Lance, v Barmě a třeba také v Afganistánu, kde pořídil svůj nejslavnější snímek afgánské dívky s těma zářivě zelenýma očima. Steve McCurry se tehdy proplížil přes hranice do Afganistánu, který tehdy okupoval Sovětský svaz, a jako první v podstatě ukázal světu tu brutalitu té invaze. Pozval nás Michal Kalábek, tiskový mluvčí muzea města Brna. Já jenom dodám, že možnost prohlédnout si výstavu má do konce června. Dnes v Brně začíná tmavomodrý festival pro děti a mládež se zrakovým postižením. Festival s 27-letou tradicí boří neviditelnou bariéru mezi světem vidících a zrakově postižených. V letošním roce jsme se rozhodli tento festival vytáhnout ven a představit ho i veřejnosti. Proto jsme uspořádali několik doprovodných akcí, ať už to byla výstava fotografií právě těch nevidomých, kteří používají kompenzační pomůcky v galerii Vaňkovka, nebo to byl zážitkový den v parku na Moravském náměstí, ale představíme také například všechny kompenzační pomůcky přímo v rámci festivalu v sále Břetislava Bakaly a také promítneme v kinu Art takový film, který vlastně je určený přímo s dabingem pro nevidomí. Akci nám popsala Gabriela Peringerová z Turistického informačního centra města Brna. V rámci festivalu bude asi nejzajímavější program zítra. Skupiny umělců představí to, co umí na pódiu v sále Břetislava Bakaly a zároveň s nimi bude vystupovat i zpěvačka Michála Nosková, která v sobotu má na Staré radnici koncert, benefiční koncert, který vlastně se přidává k tomuto tmavomodrému festivalu. To je z dnešního brněnského echa vše. Nalaďte si nás zase za týden. Kiz Hády. Brněnské echo.